Takže přátelé, já vás opět vítám při mých výjezdech. Dneska je asi 26. října a léta páně 2022 a my vyrážíme zase někam do světa, sice ne moc daleko. Tentokrát vyrážíme tam, kde jsem v životě nebyl, a to je Slovensko do Dunajských Stredy. Takže doufám, že tam bude hezký počasí a že to užijeme. Tak a jedem. Jedeme, přátelé, v tuhle chvíli asi 2,5 hodiny po dálnici. Od Prahy zasekaný jak do Brna, neskutečný. To jsem ještě nezažil nikdy na dálnici, tak na D1. Aby to takhle bylo zasekaný, prostě, že furt jsme museli stát, popojili jsme pár metrů zase stát, no hrůza. Teďka už se blížíme v Bratislavě, tak snad už tam dorazíme. Přátelé, vítejte v Dunajské Stredě v termálech. A představovat vám termály v Dunajské Stredě je něco jako Pražákovi ukazovat Prahu, jo? Takže tady o tom asi nebudu moc dlouho hovořit, ale pojďme se podívat, že dneska je tady opravdu plno a je to něco šíleného tady. Když se podíváte, kde všude stojí auta, tak je to docela masakr. Jsme tady od středy a od středy je tady hnusně. Celý týden, to jsem ještě nezažil teda. Vždycky třeba chvilkama bylo hezky, ale je tady pořád hnus. Tak venkovní bazény jsou vypuštěný. No a pro vás, co jste tady nikdy nebyli, tak samozřejmě, že když to třeba srovnám s termálama v Pápě, tak Dunajská Streda je daleko větší, rozsáhlejší. Jsou tady vyhřívané bazény venkovní, no a pak máte ty horké bazény. Můžete být jak venku, tak i uvnitř. To je tamhle v té hale, takže tam už se můžete nahřívat. Ale v tuto dobu je tady opravdu natřískáno. I když třeba tady v těch venkovních bazénech, tak se to rozmělní. Jo. Takže až tolik lidí tam na to plavání třeba není. Největší smršť je potom tamhle v té budově, tam v těch horkých bazénech. No. Tam jsou prostě lidi už od božího jitra, už utíkají ve svých župánkách, aby stihli zabrat lehátka, rozlažují tam ručníky a mohli se tam teda celý den válet a pak si tam plavat v té horké vodě. My jsme se k tomuhle ještě nedostali, takže mysleli jsme se byli včera projít, no pak si tam chvilku jdem zaplavat, ale já jsem sem vlastně přijel kvůli kamarádovi, kterýho jsem ještě neviděl, známe se z internetu s Romčou, tak jsem ho rád poznal a docela jsem se na něho i těšil a Romča mi tady držel místo. Takže jsme sem dorazili, ale je to tady hezký. Musím uznat, je to tady hezký, hezký termály, všecko. Akorát třeba město, ta Dunajská Streda, tak to je, tam není nic vůbec, jo. To je,
pro mě je to škaredý město, prostě samý panelák, jo, nic tam není. Takže pro vás, kteří budete chtít obléknout ti čupánek a vykoupat se v teplý vodě, tak není co řešit, je to tady pěkný. Co se třeba zase na druhou stránku týče, tak když vemu zase srovnám, protože já jsem byl akorát v termálech v Pápě v Maďarsku, nebyl jsem v žádných jiných a teďka tady, tak třeba v té Pápě je bezkonkurenční kemping, jo. To tady není. Tady jsou prostě auta poházený a každý to prostě postaví, jak jen to jde a stojí prostě všemožně, kde se dá. Což v té Pápě jsou nádherný boxy s vodou a už máte takový koberec, ty zámkovky, takže jak přijedete, nevystupujete do bahna, ale už tam máte koberec. Prostě je to tam moc pěkný, no, v tom kempu. Ale zase tady v té Dunajské středě jsou ty termály daleko větší. Tak když se podíváme, tak tam už jsou ve vířivce a už se kouří z vody, takže už se lidi koupou. No a tady jsou toalety, musím uznat, že všechno čistý, parádní, sprchy taky. No a tady venkovní bazény, tady teda fungují v létě, jak tak v létě to tady musí být hezký, no, když je sluníčko, tak akorát já mám rád, když třeba někam jedu, tak že pak třeba berem kola a jedem se někam projet, jo, tak ať jsem tady koukal do mapy, tak jsem tady nic pořádného neobjevil, jak jsem říkal, Dunajská strada se mně vůbec nelíbí jako město, nic tam není, ani náměstí tam snad nemají, všude samý panelák, samý kruháč, miliarda aut prostě, jo, a spěchajících lidí. Takže jako to je pro mě opravdu nic zajímavého. No aby tady bylo něco hezkého, tak jsem fakt nic neobjevil. To jsem teda prolez všechny mapy a je tady to Gabčíkovo, to je nějakých 20 km odsud, no a zastavit na kole, tak jste na hlavní silnici a kolem vás lítají kamiony, tak to taky není jako žádná potěcha teda, jo. Tak jedině tam pak dojet autem, nechat tam auto na parkovišti a projít si to tam, to je snad jediný, no. A nebo se sebrat a odjet prostě odsud pryč. Jo, tak říkám, ono, když sem přijedete, jste tady, aspoň já to budu brát sám za sebe, jo, neberu to vám, ale sám za sebe, tak mě třeba to koupání stačí tak ty dva dny a už to má člověka šaša rád, třeba dělá nějaký výlety, no, ale tady ho těch výletů tolik není. Ale zase chápu, že lidi mají rádi ty teplý termální bazény a vydrží tam celý dny se koupat, takže to prostě to beru. Tak takhle vypadá Dunajská streda v termálech, no. My jsme vlastně asi po třech letech, no. Po třech letech zase v termálech. Protože my nejsme takový ty termální typy, který tohle to mají rádi úplně, jo, že by jezdili každý rok někam po termálech. Ale tentokrát jsem teda řekli, že i v tento podzimní čas vyrazíme, no.
člověku se nějak nechce ukončovat tu sezónu, jo. Protože my v zimě moc nejezdíme, skoro vůbec. A tak prostě zase postavit Barnabáše k baráku, zazimovat ho a čekat zase na jaro, tak to je pro mě hrozný utrpení lidi. Jo, protože člověk vždycky o tom si naplánuje na ten příští rok, kam všude pojedu a už to mám všechno tak nějak srovnaný, kam zase vyrazí a že to zase budou cesty opravdu dlouhý, na které se budu těšit. No ale ten půl rok čekání, to víte sami, to je něco strašného. Pro vy teda, kteří nejezdíte, no. Vy, kteří jezdíte i v zimě, tak vás se to netýká. Vy jste ve svých autech porád a porád někde cestujete. Ale já, že jsem tady poprvé, tak to vůbec nevím, že je to tady jako nějak narvaný. Nebyl jsem tady, když tady bylo prázdno, takže to nějak nemohu posoudit. No ale jako lidi je tady houf, no. A spousta lidí mi tady opět poznalo, takže za mnou přišli pokecat. No, jsem seděl v té horké vodě, tak vždycky přišel jeden, druhý, třetí a když jsem v té horké vodě seděl přes 3/4 hodiny, tak už mě bolela hlava, protože ono aspoň teda na mě to působilo docela silně, že těch 20 minut do půl hodiny a pak se zase jít někam schladit. Ale je to vlastně fajn, no, když člověk, tak zase poznám já vás, jo. Vy mě znáte z těch mých videí, z těch mých cest a člověk vás jako osobně nezná, takže je to pro mě strašně příjemný s váma zase popovídat a poznat vás a poznat zase vaše cesty, jo, kam jezdíte vy a dozvědět se něco zajímavého, protože člověk se pořád učí a učím se i já a zase od vás, jo, když se dozvím nějakou zajímavost, takže je to strašně fajn. To cestování a i takhle taková ta komunita těch lidí, jo, co jsme v té naší skupině obyt nějakým křížem, krážem, tak je to hrozně moc milý. A já jsem za to rád. Tak, protože vlastně i díky vám tady poznávám Dunajskou středu, že jo, protože jinak bych ani nevěděl, že nějaký lázně tady jsou, no, nějaký Dunajský středě. Tak a teďka přátelé, jelikož je sobota ráno, já tady vítám s kamerou, tak se jdu snídat. A říkali jsme si, že se projdem na kolách, jo, ale kde, kam, to já vůbec teda nevím, vůbec nevím. Takže ještě nějaký možná video udělám, ale moc vám toho tady už nenatočím, no. Protože tady v okolí nic není. Jsem řepák, nechal jsem tady od rána zubní vrtáček a pastu, jo. To jsem blbec. Naštěstí si to tady nechali. Tak já jsem nechal kartáček v Chorvatsku a během 10 minut byl pryč. Co se tam vrátil, tak už to bylo pryč. Tak, tadyhle stojíme my. A to takhle krásný místo musím poděkovat kamarádovi Romčovi, který mi ho tady úspěšně držel 2 dny. Jo. A ono, když jsem najíždí auto za autem a Romče hrdině držel tohle místo, tak jsem mu toto rád. Tak vyrážíme v tomhle pošmourným počasí někam na výlet. Kam to vůbec nevím, ale podívejte těch aut, jak to všude stojí, už ani neví, kde mají stát pro Boha. Ježiš, to je masakr tohle. No to je hrůza. To jsme sem přijeli, tak to tady takhle nevypadalo. Jo. Dunajská středa.
Tak to je radost, těch, kteří teda už odjíždějí. Tak teďka jsme v obci Jurová. A je to tady samý slova, no, chápete to? Strašně. Tak další vesnice nebo město nebo co to je? Vítáme vás v Bake. Istin, Rusia, Balkáň. No, podívej, tady to je samý Hubar, už Maďar, už kejvky nějaké. Tak nějak to vyzerá, že jsme tu? Land, soon you'll smile, love will be here. Dreams left behind, now I'm here. Live them well, there's no need to regret. And though at times you'll see things around tumbling down, not knowing the season or the reason, should if a breeze turn your mind to one you knew whose love's true, you don't choose it, only lose it, then know that you're nádherná cyklostezka, jenom to počasí, pro boha, že je takhle škaredý, jo? Jenom to počasí. Jinak by to bylo bezva teda, no. Je podle toho kanálu mazat s tě pěknou dálku, jo. Nádherná projížďka teda na tom kole. Tak, dál už na kole nemůžu. Tak se zase pomalinko vrátíme zpátky. A kanál je to fakt mohutnej teda. Opravdu. Všude možně posílali lidi stater, jo, v Tatrách 20 stupňů a sluníčko, pro boha, tadyhle, tady ho zasli už, tady už ho zasli. Takže tady už jsou vlastně ty horký prameny. Kde tady se člověk může pořádně vyvařit. Tak výřivky a taková pohoda tady. No a takhle se nořím do vln teda, do horké vody. A tamhle proplavete ven. A je to velice příjemné tady. Už tady moc lidí není. Všecko už to odešlo, přijde 7 hodin a za chviličku půjdu já. No, jestli vám termály
to na hezký straně vám, kteří jste tady ještě nikdy nebyli, doporučuju, tak jednoznačně ano. Užijete si to a i když je tady opravdu mraky lidí, tak to místo v té horké vodě vždycky najdete. A mě to vůbec nevadí, protože já mám lidi rád, takže jestli je tady 1000 lidí, anebo jich je tady 100, mě je úplně jedno. Já si vždycky nějaký místečko najdu a já jsem tady na to docela skromnej. Takže mi stačí někde kousek nějaký teplý vody, prohřeju si záda a zase jdem někam na procházku, takže mě to nějak nevadí ty lidi, no. No, tady jsem plavčil. Dobrý den. Tak přátelé, máme tu neděli další mlhavé ráno a my už balíme a pomalinku opustíme termály v Dunajské Středě. Bylo to tady hezký, jen to počasí, jako to jsem ještě nezažil. 4 dny a 4 dny takovýhle hnus. A prej tady je vždycky hezky. Tak, už to pomalinku všecko odjíždí. Někteří se jdou ještě koupat, protože když máte zaplacenou neděli, jste tady do neděle, tak můžete odjet až po 6. hodině nebo na 6. hodinu, takže vlastně máte celý den ještě koupání, ale my už jedeme domů, neboť na hranicích dělají kontroly, takže zácpa, ať se nějak v pořádku dostaneme domů. Pouštíme termály v Dunajské Středě a pomalu se vydáváme zase k domovu. Tady hezký. About the feeling that won't die. I lay in bed at 3/4 hodiny. We reached the top, we touched the sky. God, I miss you. A tamhle stojí dálnice. Vedle. Takhle to vypadá. Na dálnici dáme stojí obytňáky. A takhle vypadá čekačka na dálnici. No, taky to nemají jednoduchý, chlapci. My jsme to objeli, ale takhle jsme to vyskyli. Takže přátelé, jak vždycky říkám, všechno má začátek i konec. A my už končíme a balíme teďka zase domů. Navštívili jsme Dunajskou Středu a jejich termály, neboť jste to všichni vychvalovali, tak jsme říkali, že tam taky vyrazíme. A moc se nám tam líbilo a díky mému kamarádovi Romanovi, který nám tam držel místo, takže jsme nemuseli se někde plahočit. Přijeli jsme ve středu něco kolem 9. hodiny, počkali jsme tam do 12, jak nám pan recepční poradil. A pak jsme si v noci nacouvali do krásného místečka a všechno bylo v pohodě. Takže se nám tam moc líbilo, vypařili jsme se tam v horké vodě, bylo to fajn. A já jsem opět poznal hodně lidí, kteří jste za mnou přišli. Přátelé, moc vám děkuji, udělali jste mi velkou radost. A zároveň se některým z vás musím omluvit, protože jste mě zdravili, ale když člověk sedí bazénu a kolem něho je 50 lidí, tak on pak neví, koho zase zdravíte, že jo? Takže jsem se otáčel, jestli ten pozdrav patří mě a někdy jsem teda koukal jak okurka, takže já se vám moc omlouvám, příští už se budu snažit a budu okamžitě mávat, ať pozdrav patří mě nebo nepatří. Za další jsem tam poznal super takový Čechoslováky, neboť paní je z Českého Těšína a manžel ze Žiliny a zase má český předky. Takže já pozdravím do Žiliny, byli jste strašně super, díky za parádní pitíčko, pak jsem si pochutnal teda a doufám, že se někdy ještě uvidíme. Přátelé, takže
Dunajská strada paráda, užili jsme si to a zase valíme dobu. No a pokud se vám video z Dunajské strady vám, který jste tam ještě nebyli nikdy, líbilo a ještě nemáte odběr, tak nezapomeňte kliknout na odebírat. A já se budu s vámi těšit při dalších výjezdech opět. Ahoj, přátelé, mějte se krásně a zase na brzkou viděnou.